Já teďka zase zkusím natočit nějaké video z nějakého tréninku. Nemám to ani rozmyšlený. Jsem na trochu jiný ploše než obvykle. Takže nevím přesně, jak to bude funkční, ale zase zkusíme nějaký cvičeníčko. Třeba se to nějak podaří, aby to fungovalo. Uvidíme. Nejdřív se trochu rozjedeme, aby jsme zkusili gumy, jak jsou a jak je ta dráha nějak postavená, nějak jsem ji postavil. Možná krátkou, možná ne, nevím, uvidíme. Jo. Jasný. No, to vyšlo. To vyšlo. Teď zkusíme druhou stranu. Tady jsou nějaké překážky. Zatočení. Jo. A tak zkusíme nějakým způsobem třeba 8. Uvidíme, jak půjde nebo nepůjde. Ale jo, docela jde. Docela to jde. Jo. Budu muset asi dát jinak mapu, nebo mapu, spíš tu brzdu motorovou, protože teď už je moc a já to potřebuju naopak malinko zmírnit. No, uvidíme. Jestli se nám to všechno podaří. Snažím se zase na ten loket jít. To se mi podařilo. Vždycky najedu a teď trošičku se nakloním. Musíme mít správnou rychlost. A správný poses. A pak to jde. Jde to i v menší rychlosti. Nemusím ani až tak. Ale důležitý je opravdu ten poses. Tak, aby jsme takhle hezky dokázali z toho udělat maximum. Tak se mi hodně udělal plyn, ubral a jak jsem ubral hodně plynu, tak mi to vlastně až takhle uskočilo, jo. Já teďka zkusím ještě to samý a jenom tam zkusím dát jinou brzdu. Ty, co to nemají, tak to je nevím, jaká je jakoby originální brždění. Asi to původní, tady to asi ne, tady ten GBC asi jakoby light tam píšou, takže i pocitově je to jako menší brzda motorová. Znamená, když já uberu ten plyn, tak rozhodně to tak nebrzdí. Což možná teďka tady na tu plynulost není vůbec špatný. Jo, protože
Já vlastně potřebuju docela, aby to fofrovalo, abych zas až tak nemusel brzdit, protože já tady vůbec ani nemusím brzdit tady na to. Nebo respektive já na to ani nebrzdím. No, já na to ani nebrzdím. Jo, to je, na tady to je to lepší. Tahle, tady to. Jo, musíte se dostat až úplně takhle hezky nizonko. A hezky na lokýtek. Zase teď přidávám a teď ještě držím konstantně plyn a napínám. Přidám, uberu do zatáčky, přidám, držím konstantní rychlost a jenom zatočím. Zase držím konstantní rychlost, jelikož budu chtít zatočit tamhle, tak zatočím, jo? Tak, to bylo tohleto. Teď to zase vrátíme, tu brzdu na off, což jako zřejmě je to, že tam není tak lehká a zkusíme takový zase toho mýho hada, ale tady se obávám, že je to tak malý, že to asi bude problém. No, ale zkusíme. Tady ta zatáčka je taková tu, jako můžeme prodat, ale teď je důležitý. Teď je důležitá tady ta. A tady na tu. Jo. A teď tady tu úplně zalomit. A úplně zalomit. A úplně. V podstatě by to šlo ještě asi mnohem lépe. A taky se dá jít úplně krásně na lokýtek. Jo, a jinými slovy dělám takhle. Já si ji trošičku jako, jo, loket. Já si ji jako trošičku budu tady najíždět. Já jsem udělal ten oblouk hrozně krátký, takže já si ho najedu jako až tady. Hop, lokýtek. Hop, lokýtek. Hop, teď lokýtek taky ho dáme. Je potřeba dávat lokýtky, naučit se to, i když to profíky rozčiluje, že to je k ničemu. Já vím, že to při rychlé jízdě možná, ale já si tím trénuju opravdu tu pozici a zatočení prudký, jo, prudký zatočení. Teď potřebuji zatočit, tak za to vezmu, ale až tak prudce, že jsem to udělal úplně na to, jo. No a takhle krásně, podívejte se, no. Tak, teďka zkusíme zase teda osmičku, zkusíme jít na druhou stranu, protože na každá osmička, jo, tady zase nemáme tu motorovou brzdu, ale to nevadí. My se musíme naučit i bez té motorové brzdy to udělat. Samozřejmě můžeme to očurat tím, že tam dám dvojku. Tím pádem na tu dvojku to bude takový jako méně, jak to říct, agresivní, nebo
opravdu trénuju průjezdí rychlý zatáčky. Teď mě to málem schodilo. Já tam zkusím dát tu dvojku. A schodilo mě jenom ta spára. Jo, jako ona je dost nepříjemný, jsou ty spáry, musím říct. A dvojka je blbá v tom, že tam nemá vůbec žádný brzdný účinek a no, takže asi takhle. No. To je jeden z takových mých tréninků, který já dělám relativně velmi často. Se snažím prostě zatrénovat, no. Je to i fyzička. Teď zkusíme ještě takový ten můj ovál, co se taky kde komu zdá být na prd. Ale já to zkusím jenom. Jo, já bych totiž se chtěl naučit jako i brzdit do poloviny zatáčky, jako teďka, dobrý. Jo, jako tečka, hezky brzdit a pouštět, tak. Brzdím a pouštím. A teďka uděláme prudký lom, děláme zase toho hada. A hezky rychle, jo, snažíme se co nejrychlejc. Tady už jsem si malinko přibrzdil. By byla ideální zadní brzda tady na to. No, jak už mi to trošičku skakovalo přední kolo, ale to nevadí. Zatím to bylo všechno řízený. Taky už jsem si malinko přibrzdil. Jo, to tak dokážu udělat tak hodně, že tak schválně. To je kolečko. Dobrý. Zkusíme to i na tu druhou stranu. Zkusíme ho ještě zmenšit. To znamená ubrat. Jedu dost pomalu už. Já už cítím to předek. Jak už mi tam může dělat. Dobrý. Tak jo, takže asi takhle to zkusíme, jo? To je asi tak všechno, no. No a takhle asi zkouším a trénovat. Baví mě to. Chápu, že na okruhu mi to nezrychlí, to víme, to jsme si říkali, ale je to ovládání. A zase, a teď se nechci vůbec nikoho urazit, pro Bůh. Ale je možný, že zase piloti, co jsou na okruhu jezdí špičkově, tak třeba by měli problémy tady s tím, no. Ale asi je to tím, že oni trénují tam a já tady, takže já asi nebudu nikdy dobrý tam. A zjišťuju, že už mám i strach, teda. Když prostě jedu tu rychlost, tak asi už se prostě bojím, jsem takový poseranou. No nic, dobrý, tak jo, zatím.
toho mám dost. Já si taky myslím.